Jdem si pro něj. Ruce vzhůru. Jdeme. Tak to bylo. Tady Havlíček Kurovský. Děkuji. Jak se máte? Já dobře. Jaká je vaše práce? Já jsem novinář. A co píšete? No, různě, já píšu ovšem, ale většinou noviny. Jo, a kdy jste se narodil? 31. října 1821. A máte nějakou manželku? Ano, Julii Sýkorovou. A jak jste se poznali? No, já jsem chodil do jednoho salonu a ona tam pracovala, takže tam jsme se poznali. Jo, a máte děti? Zdeňku Havlíčkovou. Kdy jste se vzali? 4. března 1848. Máte děti? Zdeňku Havlíčkovou. Máte rodiče? Otec je Matěj a moje matka je Josefína. Málem jsem zapomněl, kdy se narodila vaše dcera? V roce 1856. Máte nějakou vtipnou příhodu? Jo, jednou, když jsem jel do Ruska, no tak jsem se musel vybrat, jestli budu Gavlíček nebo Chavlíček, protože v Rusku nemají H, tak už si ani vlastně nepamatuju, co jsem si nakonec vybral. Jak vás napadlo si dělat show? No prostě jsem nevěděl, co by mě mohlo bavit, tak jsem zkoušel a napadlo mě tohle zrovna. No. A jak vás napadlo být novinářem? Mě už od malička hodně, hodně bavilo psát, takže co jiného, než prostě živit se jako novinář. Sdělujete světu novinky a můžete u toho psát. Jo, jasně, tak to je super. A mimochodem, ta moje show je o tom, že si sem zvu slavné lidi a dneska jsem si sem prostě pozval vás, pane Borovský. Protože vy jste slavný spisovatel. Co si myslíte o císaři pán? No, já ho nemám úplně rád, já dokonce proti němu i píšu a já se bojím, že mě za to jednou zavřou do vězení. Tady je zásilka do Brixenu. Oh, gracias, gracias. A teď se tam můžeš volně pohybovat po městě Brixen. Mezitím v Čechách. Útok! Tady máte, aaaa!